ještě než se dostanu k nějakému typu, jak byste to mohli optimalizovat, tak ještě řeknu, jak je to třeba u komodit, typicky třeba u zlata, na který se taky často ptáte, jak teda danit zlato. Tak zlato, investice do zlata má takovou specifickou vlastnost, a to je to, že podle českých zákonů je zlato braný jako movitý majetek a při prodeji toho osobního movitýho majetku, znamená majetku, který máte v osobním vlastnictví, ne v obchodním majetku, tak při jeho prodeji vlastně nemusíte daň platit. Jo, bere se, že ho používáte ne pro podnikání a tak dále, ale pro nějakou vlastní potřebu a nemusíte teda řešit, za kolik jste nakoupili, o kolik dráž jste ho třeba prodali. Prostě tenhle prodej nemusíte, z něj nemusíte daň odvádět. Tak to je snad taková pozitivní, dobrá zpráva.